Ahoj děti, tak budeme pokračovat na straně nadepsané pět plný obdelník druhým cvičením, které otevírám a jsem zvědav, jestli jste si zapamatovali tenhle ten piktogram. Co to znamená? Mhm. Ano, pokračuji v řadě. Tak pojďme na interaktivní cvičení a trochu si to zopakujeme. Jo, tohle je přímo zadání toho cvičení, tak si to uděláme. Tak se nám tady střídají svislé zelené sloupce a červené kříže. Takže teďka je na řadě ten křížek, tak vodorovně 3 a přesto takhle. Máme křížek, pokračujeme dál sloupečkem zelených a zase křížek a zakončíme sloupečkem zelených políček. Je to tak? Podíváme se. Výborně, máme to tak. Ještě je tady něco. No, tak to je teda hodně těžký. Tak to se musím soustředit. Tak já to vemu tady od zhora. Takže červený sloupeček a za ním tady, takový klobouk, jak jedna dole, dvě nahoře, to jsou tyhle dvě, a takhle pokračuju červenou, tady je jedna mezera a dvě, a teďka žlutá, je to jako jaková pusa. Jedna, potom tady dole dvě a jedna. A je to odděleno červeným sloupcem. Zkuste si vzít třeba čtverečkovaný papír a tohle to nám udělat. Ale já budu pokračovat dál. Ono, když to vidíte, tak tohle je hodně těžký. Tak znova ty zelené. Jedna tady dole, tady jsou dvě a tady je jedna. Teďka červený v prostředku a žlutý. A doděláme Červený sloupeček. No, vypadá to, že to máme dobře, že jo? Mhm. Jo, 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 taky to takhle mají. Bezva vrátíme se do cvičení. No a vlastně tohleto jsme si, jak jsem říkal, ukazovali už. Takže to ukazovat po druhé nebudu. Přerušte si video a zkuste to samostatně. Tak střídali jste zelený sloupek s červeným křížkem a vyšlo vám to takhle. Že jo, bezvadný. Tak já gratuluju, protože se vám zase podařilo zlepšit se v pokračování v řadě.